Synu, hoď mi sem jedny brambůrky. Ano, tati. A nějaký pití na osvěžení mi sem dej, jo? Ano, tati. Hele, a pojď mi udělat masáž nohou. Už jdu na to. A poslední době mě nějak bolí ledvina. Nechceš mi dát tu svoji? Stejně mám 2. Tati, pojď se mnou natočit video. Co pak nevidíš, že pracuju? Vypadni. Sorry, jako. Tati, mám vstupenku na For Fans, můžu tam jít? Cože? Žádný for fans, ty vole? Budeš doma. A úkoly? Hajzl jeden. Tati, Apple chce se mnou spolupracovat. Cože? Já ti dám Apple. Tady máš Nokiu a jdi hrát hada. Tati, mám 100 000 odběratelů, koukej. A koho to zajímá? Jdi se radši učit do školy, ne? Kašlu na školu. Budu youtuber. 14.7.2008 koupil jsem si banán, žiletku a kosu. Pojď! Tak co? Jak bylo dneska ve škole? Drž hubu, fotře. Máte dneska nějaký úkoly? Co ti to zajímá? Radši mi hoď další brambůrky, už mi docházejí. Dneska by mělo být kapesný. Nezapomněl jsi? Ne, tady máš 20 korun a drž pisk, ty krosko. Tati, můžu si jít hrát? Jo, klidně jdi. Jo. Tak, další úkol od kurátora. Uškrť otce šátkem. Tak jo. Hotovo. Jdeme na další úkol. Valentýne, ještě jedno. 2 + 3 je? 8. Ještě jednou a přemýšlej. 2 + 3 je? 2. Kluku, pokom si tak blbej. Pokom! Tati, já bych chtěl strašně moc jet na youtubery. Nikam. Teď nedávno se byl v Osvětimi. To chceš pořád někam jezdit, nebo co? Stávej. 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 Budíček, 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 budíček. Stávej. Stávej. Dělej. Probuď se. Probuď se. Už dál nespí a probuď se. Už dál nespí a probuď se. Stávej, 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 stávej. Co si dáš večeři? Možná špagety, možná zmrzlinu. A nebo víš co? Nic. Tak se rozhodni, Valentýne. Na co máš chuť? Mám chuť zpívat, do rytmu se hýbat. OK, tak ne, když nemáš hlad. Hele, teďka pořád vidím nějaký videa nebo čtu články o nějakých spinnerech. Víš, co to je? Nemám ponětí. Slyším to poprvé. Hele, dneska mi volala tvoje třídní a říkala, že spolužákům kradeš boty. Je to pravda? To není pravda. Učitelka si na mě zasedla. Otec a syn, to je navždy, tuhle tu možnost bohužel nemá každý.